Země pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce DVD. Sa môžete pozrieť nielen s deťmi, ale za týždeň tiež s Krtkom a jeho kamarátmi na DVD Krtkové dobrodružstvá 1. Uděláme si takový nejlepší dort. Pejsek a kočička si vzali zástěry a pustili se do vaření. Vzali mouku a mlíčko a vajíčko a míchali to všechno dohromady. Dort musí být sladký, řekla kočička a nasypala do toho cukr. A trochu slaný taky, řekl pejsek a dal tam sůl. A teď tam dáme máslo a zavařeninu, řekla kočička. Zavařeninu tu ne, tu já nerád, povídal pejsek. Dáme tam místo zavařeniny syreček, ten já tu zrád. A tak tam dali několik syrečků. Mně se zdá, že je málo mastný, řekla kočička. Musíme tam dát několik špekových kůží. A oříšky, abychom nezapomněli, řekl pejsek. A nasypal tam kornout oříšků. Oříšky jsou dobré, schválila to kočička. Ale měla by tam jistě také přijít okurka. A dala tam okurku. Tak a teď několik buštů hodně pepřovatých. To je něco pro mne, řekl pejsek. A dal tam několik buštů. A teď to hlavní, povídala kočička. Přece šlehanou smetanu tam musíme dát. Dali tam plný hrnec šlehané smetany. A trochu cibule, řekl pejsek. Áno, to bude dobrota. Za 14 dní je v predaji DVD Rozprávanie o psíčkovi a mačičke. A v ňom sa dozviete, ako to s tou najlepšou tortou dopadlo. Tak do toho svého dortu dávali a míchali všechno možné. A tak, když se večer sejde parta v prázdné kleci po panu Pásovci, řekne Žovka. Poslyšte, vážení, co kdyby si někdo z vás vzal na starostu Irču, co věčně otravuje v klecích a výbězích? A keď sa večer zíde parta dětí, tak s DVDčkom Žovka riaditeľkou zoo, to bude zábava, to bude život. No a co? Tak bude ho jednu mouchu mín. Ale Karolína na něj vyjede. Ty jsi teda pěkný sobec, Květoslavy, jen co je pravda. Jestli si myslíš, že jenom velcí tvorové mají právo na život a ti mrňaví ne, tak seš vedle jak ta jedle. A Žovka řekne, správně, Karolíno, právo na život se centimetrem neměří.
O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte. Hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok. Zem nepláč.